Vítám vás u dalšího dílu školního podcastu. Pro dnešní díl jsem si pozval letošní deváťačku, což je Alena Šmídlová. Ahoj. Jestli bych se tě mohl na začátek zeptat, já jsem tě úplně nepředstavil, tak kdo vlastně jsi? No tak já jsem Alena Šmídlová, chodím do 9. třídy, ráda ve volném čase sportuju, dělám hasiče a to je pro mě jakoby v podstatě taková druhá rodina. Hasiči? A co obnáší ten sport hasiči? Že někdo si vybaví klasicky 150, 150, pardon. A co je vlastně tenhle sport? No, obnáší to dost jakoby běh, můžete tam mít jakoby různý skupiny, ať už jakoby, když se nazývají útoky, štafeta, je to v podstatě taková atletika jenom s překážkama a hadicema. Mm-hmm. Občas se jde i s vodou a to jsou právě ty útoky. A dobře, to je nějaký koníček a když jsem říkal, že jsi ta deváťačka, tak máš nějaký průšvih za těch 9 let tady na škole? Největší průšvih, co jsem kdy měla, tak bylo v 8. třídě, jsem dostala dotku ředitele za mobilní telefon v hodině. Co jsi na tom dělala? Já v 8. třídě jsem měla problém se závislostí na telefonu, takže jsem prostě tam psala, nebo jakoby já jsem nebyla závislá na telefonu, ale na těch lidech, se kterými jsem si tam prostě psala. Jo. Takže máš asi největší prostě průšvih byl ta dutka za ten telefon. Mm-hmm. A potom další otázka, proč si chodí holky povídat na záchod? Co tam dělají? Protože my si s klukama normálně povídáme ve třídě, tak proč vy chodí, nebo prostě mám známý, nebo kamarádky, který prostě zazvoní a jdou na záchod? No, ono je to hlavně o tom, že myslím si, že spousta lidí, co takhle chodí na ty záchody, tak tam chodí dělat jako jiné věci, než by se měly. Například? Ať už jakoby vaping nebo něco takového, tak prostě buď se tam povídá, nebo viděla jsem některé lidi tam prostě i svačej, prostě tam takový fakt jakoby takový ten váš osobní prostor, který prostě ve třídě, kterou nemáte rádi, nemusí být. Prostě povídací koutek, kde přesně. Se sejdou a povídají si o těch přestávkách. Jo. A hlavně je tam zrcadlo. Takže před zrcadlem. Ano. Svačíte. A potom jsem měl jednu otázku na Instagramu a tam byla, proč nosíš plišáka do školy? Jsem viděl, že nosíš takového plišáka. Jo, nosím králíka. Má to jediný takový důvod. Je to z důvodu, prostě měla jsem nějaký problémy, který jsem už přešla a když to řeknu blbě, tak ten plišák, je to sice jenom plišák, ale já jsem v tu chvíli, to byla jediná věc, kterou jsem měla pořád při sobě a když mi nebylo příjemně, tak jsem ho měla u sebe a nikdo jiný kolem mě nebyl. Mm-hmm. Že jsem měla takový jako, když to řeknu blbě, pocit bezpečí díky tomu plišákovi. Chápu. A já jsem si všimnul, že ty jsi měla nějaký problém s nohou, nevím, jestli to je s hasičema nebo ne. A co byl ten problém s tou nohou? Ty jsi nějak chodila po berlích. A třeba i, nevím, ve třídě nebo i různí kamarádi ze školy, tak se mě ptali za prvý, co s tím máš, a za druhý, že občas chodíš o těch berlích a občas ne. No, tak ze začátku to bylo koleno, kde mám nejspíš, není to potvrzené, ale vrozenou vadu. Mm-hmm. Takže nevím, co přesně to je, ale mám to po mamce. A pak v lednu to jsem chodila kvůli zlomený pánvi, když to řeknu zjednodušeně. Jo, co ti to stalo? No, to je taková příhoda, že jsem byla na sjezdovce a tam byly malí děti, který tam byli s náma samozřejmě a já jsem chtěla, oni měli boby a já jsem, jelikož jsem měla ten snowboard, tak jsem jela, ale vyjela jsem ze sjezdovky úplně dole a sjela jsem, já jsem totiž neviděla na cestu, ono jak ten sníh byl takový blbej, tak mi padal do obličeje, takže jsem vyjela ze sjezdovky a z 2 metrů jsem spadla přímo na zadek. Takže se na beton. Na beton? Jo. Takže do auta jsem normálně došla, sice kulhava, ale došla, ale pak už jsem nemohla na tu nohu ani stoupnout, takže jsme jeli rovnou na pohotovost tam. A kvůli tomu si chodila o těch berlích? Jo, to jsem chodila asi 4 týdny o berlích v lednu. Uh-huh. A jak jsi vnímala celkově těch 9 let? Celkově, už jsem se na to ptal i Honzy, různý zážitky,
výlety nebo celkově i učitelé? No, tak jakoby první stupeň pro mě bylo pro dítě jako největší jako zábava, protože tam jsem měla kamarády a všechno super. Učitelku jsme měli jako dobrou, takže v tom jako nebyl problém. Pak v té 6. třídě jsem se jako docela, jsem se jakoby pofrajeřila, že jsem prostě neměla, že jsem prostě měla všechno, Ano. víme kde, a takže jsem zase jako udělala problémy, trvalo to až do 7. třídy, kdy jsem jako v podstatě dostala facku od života, když to řeknu blbě. Takže se mi to jakoby začalo všechno z té sebevědomí holky, co měla všechno jakoby jedno, jí bylo, tak se najednou stala hromádka neštěstí. Takže to všechno jakoby se začalo hroutit a tohle období jakoby nerada o něm mluvím, ale prostě to k tomu životu patří a já jsem s tím prošla. A proto jakoby velký dík patří jako spoustu učitelům, kteří mě jako podrželi. Učitelů? A například? Jestli ti nevadí jmenovat. Například pančelka Štěpánová, pančelka Zitová, chvíli i pančelka Bočková. A v čem tě podrželi? Pančelka Štěpánová, ta měla jako dost velký pochopení, takže když jsem potřebovala odejít z té hodiny, tak mě prostě pustila a já jsem tam mohla být venku, jak jsem chtěla. Takže pak nevadila, když jsem si někam, jako někomu zavolala. Pančelka Zitová, ta mi dost pomáhala jakoby radama do života. To je taková, jakoby, hrozně mi dává tu energii do toho života. A plus mi pomáhá teda s těma básničkami, kterýma píšu. A jak to ty máš celkově s básničkami? Ty jsi mi říkala, že chceš udělat nějakou knížku. Tak jestli bys představila ten nápad? No, mám v plánu udělat knihu, kde budou jakoby různý jako básničky, které jsem kdykoliv napsala. A ať už jsou jakoby pozitivní nebo negativní, protože si myslím, že by se to jakoby nemělo jen tak jakoby zahodit, ty nápady, protože opravdu nechci znít egoisticky, ale prostě jsou dobrý. A teď jenom bych měla dopsat tu knížku, protože spousta básniček jsem přece jenom ztratila, vždycky jsem napsala papír a pak ho hned vyhodila. Takže musím napsat ještě do další a pak se když tak jako napsat nějakému nakladatelství, zda by mi nevydali knížku. A nakladatelství ti dokáže, prostě za nima přijdeš a řekneš, hele, já bych chtěl vydat tuhle knížku, vydáte mi ji? Není to tak jednoduchý, protože oni tě samozřejmě můžou odmítnout. Je tam riziko, že prostě se jim to zrovna nebude hodit, ale pokud bych napsal zrovna nakladatelství, který chce jako vydat knížku a nemá jako, a chce nějakou takového typu vydat, tak samozřejmě si myslím, že by to jako mohlo klapnout, ale musí se jim to jakoby hodit, anebo investovat, chtít do ty peníze, aby se jim to jakoby líbilo. No. A jak dlouho celkově trvá vydat knížku? Když už máš napsaný ten nápad, tak jak dlouho celkově trvá jako dát to do nějaký hmotné formy? Co jsem tak četla, tak odhadovala bych rok až 2. Že je těžký jako celkově, jako není, já chci jako ještě ilustrovat tu knížku. Takže nejenom, že bych potřebovala to napsat, takže když mi řekneš, že to máš jenom sepsaný, tak já tam potřebuji udělat ještě obrázky, pak navrhnout ten obal, pak se to celý musí vytisknout, otázka, kolik bude kusů, pak se to musí celkově nějak schválit a jako projít to těma nějakýma schvalovacíma těma. A to máš v plánu kdy udělat? Mám to v plánu udělat jakoby, možná jako přemýšlím, že už bych začala obepis o ty nakladatelství teďka, ale bojím se, že mi někdo řekne, že s tím souhlasí, že to chce a já nebudu mít dopsanou ještě tu knížku. Takže bych ráda ještě jako napsala nějaký 20 básniček, aspoň ať jako prostě tam něco je. A kolik by to tak mělo stránek, ta knížka? Protože jako, nevím, jak to může vypadat, ale tak těch básniček by tam mělo být plácnu 90, ne? Nebo aby to bylo nějak trošku aspoň pustý. No já když mám dobrý den, tak klidně za den napíšu vlastně 10 básniček. Takže nemám problém to naplnit, ale otázka je právě, že jsem dost kritická k tomu, jako, že tam nechci dávat ty negativní. Takže se spíš snažím psát ty pozitivní. I když jako ne každý den je jako prostě dobrý, já nepíšu ty dobrý básničky. Takže já mám kolem 16 stránek teďka, bez úvodu a takhle. Takže prostě jenom 16 básniček. Teďka jsem napsala za včerejšek asi 4 básničky, takže ty tam rozhodně přidám. Takže myslím si, že bych chtěla vydat kolem 50. A cíl aktuální v životě je ta knížka, nebo tam máš i něco jiného? Aktuální cíl v životě,
chtěla bych vydat tu knížku a chtěla bych se prostě v budoucnosti hrozně věnovat dětem, ať už svým nebo cizím. A jak myslíš věnování dětem? No, já už prostě odmala mám ráda děti, protože mají v sobě tu pozitivní energii a dokážou jí jakoby dát tu upřímnou lásku, kterou prostě někdo si může jenom hrát. Ale oni jsou prostě takový, já bych jim jako nejradši věnovala buď jako ve školce třeba, dala jim něco do života, jako nějakou radu, pak klidně, jakoby bych klidně šla i na první nebo na druhý stupeň učit. Protože myslím si, že jako práce s dětmi je těžká, ale zase vidět to, jak se jako to dítě posouvá v tom životě, je prostě jako ještě, kdyby to bylo kvůli mě, tak jako neuvěřitelný úspěch. A kdyby si mohla změnit nějakou věc na sobě, co by to bylo? Je to těžký říct, jestli bych chtěla změnit něco na své osobnosti nebo na vzhledu. Já v poslední době pracuji na tom, jakoby se přijmout sama sebe, jaká jsem, takže asi není jako konkrétní věc, kterou bych jako takhle odpověděla, protože je spoustu věcí, které bych jakoby chtěla změnit. Například? Postavu nebo prostě své chování, jakoby občas jako výbušnost. Pak jsem dost jakoby emoční člověk, takže i když to nevypadá a v tu chvíli na sobě nic nedám znát, když mě někdo třeba urazí, tak prostě i tak za chvíli prostě odejdu a jsem jako třeba se rozbrečím, protože prostě toho člověka to zamrzí, i když to jako není vidět. Chápu. A kdyby si mohla změnit nějakou věc tady konkrétně na škole? Když jsi tady byla těch 9 let, tak co, když to řeknu blbě, co tě tady vyloženě štvalo? Vyloženě mě nejvíc jako štvalo to, že, nebo to mě celkově jako štve nejenom na téhle škole, ale celkově na školách a to, že je prostě ten systém učení hrozně zastaralý. A to myslíš, co zastaralej? Nebo já se vím, ale jenom pro toho, kdo neví. Za mě by se mělo víc pracovat s technikou, mělo by se pro ty žáky, klidně těch 9. tříd, jako přidat předmět něco jako finančnost, protože celkově ty děcka odejdou ze základky a neumí absolutně pracovat s penězma, nevědí, jak bys... Takže za mě to by se mělo jakoby dost jako naučit, protože spousta lidí pak jako padá do průšvihu v dospělosti, že dluhy a takhle. Takže asi převážně celkově jako ten systém, protože když to řeknu, tak od Marie Terezie je ten systém úplně stejný. Jo. Potom jsme tady ještě vymysleli takovou, dalo by se říct, jednu takovou akci. Jako souvisí to k otázkám, ale nazvali jsme to rychlé otázky. Cíl je v tom, že ty budeš vybírat to nebo to. Máš 2 na výběr. Snaž se na tím co nejméně přemýšlet, prostě říct to nebo to a potom, až to skončí, tak když tak můžeš nějakým způsobem něco ještě doplnit, jestli bys chtěla. Jo? Apple, Samsung. Apple. Fotbal, hokej. Hokej. Nike, Adidas. Nike. Vzhled, osobnost. Nejde určit. Kluci, holky. Nejde určit. Kebab, pizza. Kebab. Zima, léto. Léto. Hory, moře. Moře. Sparta, Slávie. Sparta. Chceš něco k tomu dodat? Ráda bych dodala k tomu vzhledu či osobnosti, protože za mě na obojem záleží, protože ten člověk si prostě nemůže vybrat, jestli musí, když chceš jako třeba přítele, tak vzhled tě musí přitahovat vzhledově, ale zároveň to nemůže být nějaký debil, co prostě se k tobě chová jak odpadu, že jo. Že by se, jasně chápu. A proč Spartu? Proč? Já jsem k tomu vedená odmala, protože sice od nás jako z rodiny nikdo neto, ale sousedi jsou Spartani a prostě je to, kdybych byla něco jiného, myslím si, že bych byla ukamenovaná. Takže vlivem prostě tlaku sousedů. V podstatě jo. Chápu. Dobře, tak já ti děkuji, že jsi přijala celkově to pozvání. Tenhle ten díl vyjde až o prázdninách, takže na to ještě chvilku času. Vy si samozřejmě ještě určitě užijte prázdniny, zbývá ještě měsíc, tak hlavně v klidu. A děkuji, že jste sledovali tenhle díl. Pište nějaký určitě komentář, dejte odběr, like, zvoneček. Instagram škol_cast, tam aktuálně probíhá soutěž, tak se na ní určitě taky podívejte. A to je asi za mě všechno. Tak se mějte u dalšího dílu.